Čteme ze 7. zpěvu Šrímad Bhagavatamu, 10. kapitola Prahláda, nejlepší ze všech ze vznešených oddaných, šloka 9. Munchati yada kama manavaha manasi stitam tarhi eva pundarika aksha Bhagavattvaya kalpate vimunchati yada kaman manavo manasi stitam tarhyeva pundarikaksha Bhagavattvaya kalpate Vimunchati yada kaman manavo manasi sthitam tarhyeva pundarikaksha Bhagavattvaya kalpate Vimunchati yada kaman manavo manasi sthitam taryeva pundarikaksha Bhagavattvaya kalpate Vimunchati gives up Říká se yada whenever kdykoliv kaman all material desires všech hmotných tužeb manavaha human society lidská společnost manasi within the mind mysli stitam situated které se nacházejí tarhi at that time only jedině tehdy eva indeed zajisté pundarika aksha O lotus-eyed Lord O pane s lotosovýma očima Bhagavattvaya to be equally as opulent as the Lord mít stejné bohatství jako Pán Kalpate becomes eligible je způsobilá Translation, oh my Lord, when a human being is able to give up all the material desires in his mind, he becomes eligible to possess wealth and opulence like yours. Překlad, o můj pane, když je člověk schopen vzdát se všech hmotných tužeb v mysli, je způsobilý mít stejné bohatství jako ty.
Atheistic men sometimes criticize a devotee by saying, quote, if you do not want to take any benediction from the Lord, and if the servant of the Lord is as opulent as the Lord himself, why do you ask for the benediction of being engaged as the Lord's servant? Význam vyhovorské milosti Jsi Bhaktivedanta Swamiho Prabhupády. Ateisté někdy kritizují oddané. Jestliže nechcete přijmout od Pána žádné požehnání, a jestliže služebník Pána je stejně bohatý jako sám Pán, proč potom žádáte, abyste se mohli stát Pánovými služebníky? Did everyone understand that? Chápete to? Did anyone understand that? Někdo tomu rozumí? Yeah? You got the question? Jestliže... once more. Yeah, I think it needs to be... Even here it's a little... Yeah. Takže jestliže nechcete přijmout od Pána žádné požehnání a jestliže služebník Pána je stejně bohatý jako sám Pán, proč potom žádáte, abyste se mohli stát Pánovými služebníky? Everyone get it? Všichni to mají? Ještě jednou? Yeah, once again. Jestliže nechcete přijmout od Pána žádné požehnání a jestliže služebník Pána je stejně bohatý jako sám Pán, proč potom žádáte, abyste se mohli stát Pánovými služebníky? Okay, someone like to explain? You can explain and check. Že když se Když se chceme stát Pánovými služebníky, to automaticky zahrnuje, že budeme bohatý jako Pán, to znamená nepřímo vlastně. Se snažíme získat to stejné požehnání, být zaměstnán. Nechceme od Pána žádné požehnání, ale chceme být jeho služebníky, což automaticky zahrnuje, že budeme bohatství jako on. To znamená, jaká je naše motivace pro to. Tam je otázka, ne? Proč se teda chcete stát Pánovými služebníky? Ateista dává argument. Ateista dává argument. No, that's an atheist. So, what is the argument? Translate what he said, in essence. That if we want to become servants of God, yes. it automatically we will get this opulence. So, yes. So why we are asking God to become His servants, and automatically we will get this opulence. Right. So, one more point. One more part. And also this is, we also are asking for something from God. Yes, that's the point. Okay. So those are all the points. So the question is why? If you say you don't want any benediction from God, Když říkáte, že nechcete žádné požehnání od Pána, and you know that if you become a servant of God, you'll get the opulence equal to the Lord. A víte, že když se stanete služebníkem Pána, budete mít stejné bohatství jako Pán. So why are you asking to become the servant of the Lord? Tak proč se ptáte, proč chcete být služebníkem Boha? They say that's a contradiction. Víte, že to je protiklad. Hypocrite. Pokrytectví. Okay, now here's some answers here. Sridhar Swami comments, Bhagavatvaya Bhagavat Saman Aishvaryaya. Bhagavatva, becoming as good as the Supreme Personality of Godhead, does not mean becoming one with Him or equal to Him, although in the spiritual world, the servant is equally as opulent as the master. Sridhar Swami ve svém komentáři uvádí Bhagavatvaya a Bhagavat Saman Aishvarya. Dosáhnout úrovně nejvyšší osobnosti božství, Bhagavatva, neznamená stát se totožným s Pánem nebo se mu vyrovnat. V duchovním světě je ovšem služebník stejně bohatý jako Pán. By the way, there are some different Vaishnava groups that think that they reject Sridhar Swami, they think he's a Mayavadi. Jsou nějaké vajšnavské skupiny, které Sridhar Swamiho zavrhují, protože si myslí, že je Mayavadi. He's not a Mayavadi. Ale on není Mayavadi. If he were a Mayavadi, Lord Chaitanya Mahaprabhu wouldn't have praised him so highly. Kdyby byl Mayavadi, Shri Chaitanya Mahaprabhu by ho tolik nechválil. Lord Chaitanya Mahaprabhu was the staunch enemy of Mayavadism. Pan Chaitanya Mahaprabhu byl velký nepřítel Mayavadismu.
Mayavadi. Certainly wouldn't have praised Sridhar Swami, the original commentator of Bhagavad Gita, if he were a Mayavadi. Takže by určitě nechválil toho původního komentátora Bhagavad Gita, Bhagavatam Sridhar Swamiho, kdyby byl Mayavadi. And here we can see he's not a Mayavadi. If he were a Mayavadi, he wouldn't say such a thing. A tady vidíme, že Mayavadi není. Kdyby byl Mayavadi, tak by takovou věc neřekl. He would say just the opposite. Řekl by přesný opak. He would say, yes, when the word Bhagavatva, means to be as good as the Supreme Lord, means becoming one with Him and become equal to Him in all respects. Takže by řekl, že Bhagavatva znamená vyrovnat se nejvyššímu a stotožnit se s ním ve všech ohledech. That's what he would say if he were Mayavadi. To by řekl, kdyby byl Mayavadi. But he's not a Mayavadi. Ale on není Mayavadi. Therefore he's saying, it does not mean becoming one with Him or equal to Him in all respects. To říká, že to právě neznamená stát se totožným s Pánem nebo se mu vyrovnat ve všech ohledech. Continuing the purport. Therefore we have to be careful about association with even other Vaishnava groups. Proto musíme být opatrní, když se sdružujeme dokonce i s jinými vašnavskými skupinami. We can respect them from a distance that they have faith in Vishnu and God. That's nice, but if we associate too close to them, we'll find some discrepancies like this. A můžeme respektovat to, že uctívají Boha Pána Višnua, ale když bychom se s nima sdružovali blízce, tak bychom tam zjistili nějaké neshody. We can appreciate that we agree on certain points, and we agree not to disagree. Takže můžeme ocenit to, že tam jsou nějaké společné body a souhlasíme s tím, že se nebudeme kvůli tomu nějak rozepřeme. But there is a difference between Gaudiya Vaishnavism and other forms of Vaishnavism. Ale mezi Gaudiya Vaishnavismem a jinými formami Vaishnavismu existuje rozdíl. And although our intention is not to necessarily emphasize the differences, still we have to appreciate the difference. A i když náš záměr přímo není vyhledat nebo nějak zdůrazňovat ty rozdíly, tak přesto ty rozdíly musíme být schopni vidět. You see what I mean? The difference between. In other words, we're not emphasizing the difference, but we do appreciate the difference. Takže ty rozdíly nezdůrazňujeme, ale vnímáme. What's the main difference? To je hlavní rozdíl. The main difference is Lord Chaitanya Mahaprabhu. Hlavní rozdíl je Sri Chaitanya Mahaprabhu. That's why it's Gaudiya Vaishnavism, because of his presence. Proto je to Gaudiya Vaishnavism, díky přítomnosti Pána. And we accept Lord Chaitanya Mahaprabhu as the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna. My přijímáme Pána Chaitanya Mahaprabhu jako nejvyšší osobnost božství Sri Krishna. Not that we just have some sentiment, but it's also in the scriptures. Nejenom z nějakých sentimentů, je to také v písmech. And what is Lord Chaitanya Mahaprabhu's special, you could say, what is his special benediction? A co je takovým zvláštním požehnáním Chaitanya Mahaprabhu? Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishna Krishna Chaitanya Nami Gauratushe. He's giving the highest principle of love of God very easily to everyone. Hlavním požehnáním je, že každému volně rozdává ten nejvyšší princip lásky k Bohu. And what is that? That worship of Radha Krishna. He's giving love of Krishna in the mood of, in the madhurya ras to everyone. Takže to je uctívání Radhy a Krishny a uctívání Radhy a Krishny v té náladě madhurya rasa a to dává každému. Even ourselves, even we are coming from unqualified background, but still we're being brought into this madhurya mood. A i my, kteří nepocházíme z nějakých vznešených rodin, tak, nebo nemáme nějakou minulost vznešenou, tak jsme přivedeni do této madhurya nálady. The mantra we chant
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. In one sense, it's a Madhurya chant. To je v jednom smyslu Madhurya zpěv. We're chanting Radha Krishna. Zpíváme Radha Krishna. So that's Madhurya rasa. Madhurya rasa. Of course, we don't deprecate other rasas. Tak samozřejmě ostatní rásy nezavrhujeme. The Vaishnavas see all rasas as glorious. Vaishnava vidí všechny rásy jako vznešené and equal. A stejné. If you say, as Prabhupada became upset with some neophytes, they were trying to say, well, you know, the gopis are better than Mother Yashoda. Jak šla Prabhupada se zlobil, když někteří začínající žáci říkali, že gopi jsou lepší než matka Yashoda. Referring to the young gopis that were girlfriends of Krishna. A no, mysleli tím ty mladé gopy, přítelkyně Krishny. But that was, Prabhupada became, he was not pleased with that sentiment. Prabhupada takový sentiment vůbec nepotěšil. No, you can't say that one group of devotees is better than the other group. Protože nemůžeme říct, že jedna skupina oddaných je lepší než jiná skupina. Who could be greater than Mother Yashoda? Kdo může být větší oddaný než matka Yashoda? Baby Krishna is drinking from her breast. Krishna v podobě dítěte pije z jejího prsu. Krishna has put himself completely under her protection. Who could be greater than her? Krishna se zcela odevzdává její ochraně, tak kdo by mohl být větší než ona. So we shouldn't make such neophyte discrimination. Takže takové, neměli bychom takto začátečnicky rozlišovat. But still, Lord Chaitanya Mahaprabhu did stress the Madhurya rasa. Ale přesto pan Chaitanya Mahaprabhu zdůraznil Madhurya rasu. But not artificially. Ale neuměle. We are taught that if you practice the sadhana bhakti, then you will become elevated to the point where you can have Raganuga bhakti and other stages of higher devotion. Se učíme, že když budeme praktikovat sadhana bhakti, tak se dostaneme na úroveň Raganuga bhakti, na tu vyšší úrovni. Okay. Continuing in the purport. The servant of the Lord is engaged. The servant of the Lord is engaged in the service of the Lord as a servant, friend, father, mother, or conjugal lover, all of whom are equally opulent as the Lord. Služebník Pánu slouží jako sluha, přítel, otec, matka nebo milostná partnerka a ti všichni jsou stejně bohatí jako on. This is achintya veda veda tattva. To je achintya veda veda tattva. Everyone knows what achintya veda veda tattva means. Všichni vědí, co znamená achintya veda veda tattva. Yes? Okay, good. And those who don't know, you'll find out today, right? You'll learn today. Kdo to nevědí, tak se to dneska dozvědět. Achintya veda veda tattva means, achintya means inconceivable. Achintya znamená nepochopitelný. And veda means difference. Veda znamená rozdíl. And abheda means no difference. A bheda znamená, že není rozdíl. So, inconceivably, and then tattva means principle, or truth. Tattva znamená princip, nebo pravda. So the principle of, it's the inconceivability of something being different and the same at the same time. Takže to je princip nepochopitelné a současné jednoty a rozlišnosti. Simultaneously, I guess, tattva, the inconceivableness of something being different and the same at the same time. Takže to je nepochopitelné, že něco je stejné a zároveň jiné. For example, if we say, okay, Jishnu Das he's situated in Lutotin. So, and if I say Jishnu Das is situated in Rome,
Takže když řekneme tady Čišnu Dás například je teďka přítomen v Lutotině a když řeknu Čišnu Dás je přítomen v Římu, so it doesn't work because how can you be in two different places? tak to nefunguje, jak by mohl být na dvou různých místech. At the same time, he can't be in two places. Nemůže být na dvou místech zároveň. But if you say Lord Chaitanya is present in Lutotin, Ale když řekneme, že Pán Chaitanya je přítomen v Lutotině and Lord Chaitanya is present in Rome, a Pán Chaitanya je přítomen v Římu, is it true? je to pravda? Is it possible? Je to možné? Yes, because Lord Chaitanya can expand himself. Ano, protože Pán Chaitanya se může expandovat. So this inconceivable oneness and difference applies to everything. Takže tato současná jednota, rozdílnost, nepochopitelná se vztahuje na všechno. Krishna is everything, Krishna je vším, and Krishna is not everything. ale zároveň není vším. Simultaneously at the same time. Zároveň. This is for the materialistic mind, or for the mundane mind, this becomes too difficult to comprehend. A pro světskou mysl je to příliš těžké pochopit. But for the devotees, at least the Gaudiya Vaishnava devotees, it becomes very easy. Ale pro oddané, aspoň pro Gaudiya Vaishnavy je to snadné. However, we should also point out that the other Vaishnava lines, they also have essentially the same feature of a Chintya Beta Beta Tattva, but they call it something different. Ostatní vašnavské školy mají podobné rysy této filozofie a Čintya Veda Veda Tattva, akorát to jinak nazývají. You have to have that, a Chintya Beta Beta Tattva, to be a Vaishnava. Musíme mít to a Čintya Veda Veda Tattva pochopení, abychom mohli být Vaishnavové. Because a Vaishnava means one who accepts the personal feature, the Bhagavan feature of the Lord. Vaishnava znamená ten, kdo přijímá osobní neboli Bhagavan podobu Pána. And if you understand the Bhagavan feature, then you must also understand the Paramatma feature and the Brahman feature. A když chápeme Pánův rys Bhagavan, tak musíme také pochopit jeho rysy Paramatma a Brahman. Padanti tattvavidas tattvam yajkam antam prameti paramatmeti bhagavaniti shibhyate. The absolute truth is realized in three features, Brahman, Paramatma and Bhagavan. Absolutní pravda je realizována ve třech rysech, Brahma, Paramatma a Bhagavan. Just like the sun, you could say the sun is all pervasive. Jako slunce můžeme říct, že je prostupující. Even we see the sun is in this room. Můžeme říct, že slunce je v této místnosti. Isn't it? Everyone agree the sun is in this room? Souhlasí, že slunce je přítomno v tomto pokoji? How many think the sun is in this room? Kolik z vás si to myslí? Everyone. Except someone taking rest. Více odpočívají. How many think that the sun is not in this room? Raise your hand. Kolik z vás myslí, že slunce není v této místnosti? Přihláste se. Everyone's just following him. No, not everyone. So raise your hands again, all those who say the sun is not in this room. Znovu se přihlaste vy, kteří si myslí, že slunce není v této místnosti. Not everyone. So some just think the sun is in the room, but not in the room. Takže někteří si myslí, že je v této místnosti slunce a není. But the correct understanding is the sun is in the room and the sun is not in the room. Správné pochopení je, že slunce je v tomto pokoji, v této místnosti a není zároveň. Okay, here's another test for you. Další test pro vás. How many think that God is very near? Kolik z vás si myslí, že Bůh je blízko? Not very near? Bůh není blízko? How many think that God is very far away? Kolik z vás si myslí, že Bůh je daleko? He's far away? Daleko? Yes, that's true. He's far away, but he's very near as well.
Takže je daleko, ale zároveň je také velice blízko. How many think he's in everything? Kolik z vás How many think God is in everything? Kdo z vás si myslí, že Bůh je ve všem? How many think that God is outside of everything? A kolik z vás si myslí, že Bůh je vně všeho? He's within everything, he's outside of everything. Je vně všeho i How many think God walks? Kolik z vás si myslí, že Bůh chodí? How many think God doesn't walk? Kolik z vás si myslí, že Bůh nechodí? Tare jati tannai jati taddure tadvantike tarantarasya sarvasya saru sarvasya bhayataha. Ishopanishad. So yes, the Vaishnavas, they have this, all the Vaishnavas have this understanding. Takže všichni Vaishnavové mají toto pochopení. So, am I God? Jsem Bůh? How many think I'm God? Kolik z vás si myslí, že jsem Bůh? No one. He thinks I'm God. Mayavadi. Mayavadi. Mayavadská filozofie. We can't say everything is God. Takže nemůžeme říct, že všechno je Bůh. We can say that everything is the energy of God. We can. Můžeme říct, že všechno je energie Boha. We can say it's the energy of God. And the energy of God is not different than God. A energie Pána se od Pána neliší. But the energy of God is different from God also. Ale zároveň se od něho liší. So you can't say it's God directly. Nemůžeme říct, že to je přímo Bůh. Because that's Mayavadi philosophy. I say I'm God, I'm Soham, I'm that, I'm God. Protože to by byla majavadská filozofie. Já jsem Bůh, Soham, já jsem to, jsem Bůh. Tattvamasi. Tatvam asi. Yes, that's the Mayavadi slogan. To jsou majavadská. You are that. Ty jsi to. You are God. Ty jsi Bůh. They like this. Namo Narayana. They address each other. The Mayavadis, they address each other. Namo Narayana. Mayavadi se takhle zdraví. Namo Narayana. I offer my obeisances to you, Narayan. Kláním se ti Narayana. And then the other Mayavadi says, Namo Narayan. Druhý Mayavadi řekne taky Namo Narayan. I offer my obeisances to you, Narayan. Já se kláním tobě Narayane. So they think they're Narayan. Si myslí, že jsou Narayan. Because they became Brahman, realized, so now they're Narayan. Protože zrealizovali Brahman, tak teď si myslí, že jsou Narayan. No. When you become Brahman realized, it means you realize that your oneness with Brahman, with Narayan. Ne, když zrealizujete Brahman, tak zrealizujete svoji jednotu s Brahmanem, s Narayanem. One in quality, not in quantity. Ale jenom v kvalitě, ne v kvantitě. What does it mean to be one in quality? Co to znamená být kvalitativně totožný? Give an example, give an analogy. Dejte nějaký příklad. Who knows an analogy? Kdo zná nějaký příklad? You know? Drop of the water from the Perfect. sea. Yes. Dokonale, správně. A drop of water and the whole ocean. Kapka vody a celý oceán. How many think the drop of water is the ocean? Kolik z vás si myslí, že kapka vody z oceánu je oceán? Raise your hand if you think the drop of water is the ocean. Zvedněte ruku, jestli si myslíte, že kapka vody je celý oceán. Not very many. How many think that the drop of water is not the ocean? Kolik z vás si myslí, že ta kapka vody není oceán? Okay, my question is for those who didn't raise their hand on the first question. Takže ty, kdo se nepřihlásili na tu první otázku, moje otázka teď je. My question to you is, if the drop of water is not the ocean, what is it?
Jestli ta kapka vody není oceán, tak co to je? Čas? Yes. Part. Oh, so it's the ocean. Takže je to oceán. It's nothing but the ocean. Není to nic jiného než oceán. Otázka zněla, jestli je to oceán jako celek, takže není. Question was if it's ocean as a whole. So it's I didn't say a whole. Nebylo I didn't say a whole. to jsem neřekl, že to má. So you have to say yes, it is the ocean, and then you have to say no, it's not the ocean. That way you're understanding this achintya vedita. Takže správně má říct ano, je to oceán a zároveň to není oceán. To je správné pochopení achintya veda tattva. He says that this drop is different in quantity, but in quality. Ah, yeah. Perfect. Správně. Okay, now so what does it mean that this devotee, the servant of the Lord, is eligible to possess wealth and opulence like gods? Takže co tohle tedy znamená, že služebník pána, oddaný pána, vlastní bohatství stejné jako nejvyšší pán. So Prahlad is speaking to Nishimura, directly to Lord Nishimura. So, how can he have opulence like the Lord? Takže jak může mít oddaný stejné bohatství jako pán? How can anyone have opulence like the Lord? He owns everything. Jak by kdokoliv mohl mít stejné bohatství jako pán, který vlastní vše? If I own everything, that means I'm God. Když vlastním všechno, znamená, že jsem Bůh. I must be a different God. Musí jiný Bůh. Because if he's God, he owns everything, then how can I own what he owns? So I must own something else, so I must be a different God. Jak bych mohl tedy já vlastnit všechno, co vlastní on, tak asi vlastním něco jiného, tak jsem jiný Bůh. So this sounds contradictory. Takže to zní jako protiklad. How can he have opulence like God? Jak by někdo mohl mít bohatství Equal to the opulence of God. Stejné bohatství, jako má Bůh? The answer is that he doesn't really own it like God owns it. Odpověď je, že to nevlastní stejným způsobem, jakým to vlastní nejvyšší pán. But he gets to enjoy it. Ale může si toho užívat. Because the Lord shares it with him. Protože pán se dělí o to bohatství s ním. God is the owner, that's a fact. Bůh je vlastník, to je pravda. But he's very generous, he's very magnanimous. He shares everything with his devotees. On je velice štědrý a dělí se o svoje bohatství s oddanými. It's like the father, he may have a huge estate. Jako otec může mít obrovský majetek, obrovský dům. Huge estate. Obrovské, And the son is not the owner of the estate. obrovské nemovitosti může vlastnit, ale syn není jako majitelem oficiálně těch nemovitostí. But the son has full access to enjoy the estate. Ale má veškeré možnosti si toho užívat. Son doesn't have to ask, he goes everywhere in the estate, he can enjoy everything. Může jít kamkoliv na těch pozemcích nebo v těch budovách a může si užívat všechno. But ultimately, if you want to get technical, then yes, only the father is the owner. Ale potom, když teda bychom to vzali technicky, tak je samozřejmě majitelem pouze otec. So that's the idea that the Lord, he shares his opulences with his devotees. Takže pán se dělí o své bohatství se svými oddanými. And the devotee, whatever opulences are put under his care, he never forgets who they belong to. A oddaný nikdy nezapomíná, komu patří to bohatství, které dostává do péče. It's like a chauffeur
who's driving a big Rolls Royce. Jako šofér, který řídí velký Rolls Royce. Very expensive car he's driving, hundreds of thousands of dollars car. Řídí velice drahé auto za stovky tisíc dolarů. Now, if he's a good chauffeur, he never forgets who the owner of the Rolls Royce is. Jestli je dobrý šofér, tak nikdy nezapomene, kdo je majitelem toho Rolls Royce. If he's not a good chauffeur, he forgets. Když není dobrý řidič, tak zapomene. He thinks, I think I need to go out and pick up some pop. Soda drink. Jo, takže když není dobrý šofér, tak si říká, no mohl bych si zajet pro sodovku někam. I'm going to go to the movie tonight. I think I'll take the Rolls Royce. Nebo si zajedu do kina dneska večer s tím Rolls Roycem. What about that? No, takže co na to? No, that's bad. To je špatné. He's not supposed to use the Rolls Royce for his own business. Nemůže používat to auto pro svoje potřeby. He's not the owner of the Rolls Royce. Není majitelem toho auta. He's just the driver of the Rolls Royce. On je jenom řidič toho vozu. He's not the enjoyer of the Rolls Royce. On si nemůže užívat toho Rolls See the Royce. difference? Vidíte ten rozdíl? Yes, I'm driving so many places. I'm putting thousands of miles for the owner. What's wrong if I spend 20, 30 miles? Tisíce mil tady řídím pro toho majitele. Co je na tom špatného, když si zajedu 20-30 mil někam pro svoje účely? No, he's a cheater. Ne, to je podvod. He's a rascal. Ale darebák. Not even 20, 30 miles in the Rolls Royce for you. Ani těch 20-30 mil pro tebe nesmíš najet v tom Rolls Royce. Similarly, a devotee, he may collect millions of dollars for Krishna. Oddaný stejně tak může nakolektovat miliony dolarů pro Krishnu. Then if he thinks, I've collected millions of dollars for Krishna. A pak když si myslí, no nazbíral jsem miliony dolarů pro What's Krishnu. the harm if I pocket a few thousand? Co je na to špatného, když si pár tisíc vezmu? No, he's a cheater. Tak to je podvodník. It's all Vishnu's. To je všechno Višnovo. Devotee never thinks anything's mine, near mama. Oddaný si nikdy nemyslí, že by mu cokoliv patřilo. Když se říká Like nirmama. Gita, that term is used, near everything is mine. V Gitě je použit tady ten výraz nirmama, všechno je moje. Nic není moje. One who's very dear to Krishna is one who thinks nothing is mine, nothing belongs to me. Ten, kdo je Kršnovi velice drahý, tak uvažuje tímto způsobem, že nic není jeho, nic mu nepatří. But yet, then how is it that Mother Yashoda is running after Krishna with a stick to beat him? A jak to, že potom matka Jašoda běhá za Kršnou s proutkem a chce ho zbít? How can she do that? Jak to ona může udělat? If he's God, Jestli je Bůh, does she think she's greater than God? myslí si ona o sobě, že je větší než Bůh? Yes, Ano, she does think she's greater than myslí si, že je větší než Bůh. God. She thinks it's my duty to chastise my son. Myslí si, že to je moje povinnost, já musím potrestat svého syna. And if someone says, but your son is God, A když někdo jí řekne, ale tvůj syn je Bůh, she said, whatever he may be, he's my son. cokoliv může být, to je můj syn teďka. I don't know, God, this, that, I don't know, he's my son. Don't talk to me about it. Bůh nebo cokoliv, nevím, ale je můj syn, to vím. Takže takovýhle I don't want to věci hear that neříkej. he's God. How can I chastise him? Nechci to slyšet, že je Bůh, jak bych ho mohla potrestat. That's the point. To je ten, If she hears that he's God, then she can't chastise him and it ruins the whole rasa. kdyby věděla, že je Bůh a nemohla ho potrestat potom, tak to zničí celou rásu. Therefore, Krishna spreads his yoga maya over her so she can't understand that he's God. Proto Kršna jí zahalí svoji yoga máju, aby to nevěděla, že je Bůh. Okay, any questions Nějaké about otázky? today's class? Dnešní přednášce. Takže znamená to, že tie ostatné vajšnavské školy, že oni sa dostanú len po úroveň lásky ako tej Vajkunty, že ako uctievajú
prostě najvyššieho pána na základě bázně, alebo že či idú aj vyššie, ktoré neuznávajú pána Chaitanya. Does it mean that these other Vaishnava schools, they don't recognize Sri Chaitanya Mahaprabhu, they attain up to the Vaikuntha level of law of God, or they can go also higher? Yeah, well, that's an interesting question. Zajímavá otázka. Theoretically, they're supposed to be able to reach the higher levels. Teoreticky je tady ta možnost dosáhnout vyšší úrovně. They have Radha's love for Krishna is known in the other Vaishnava sampradayas. Láska Radhy ke Kršnovi je známá v ostatních vaishnavských sampradájích. But yet our Narottam Das Thakur says, what is that song? You know which song I'm referring to? Narottam Das Thakur říká v jedné písni. I didn't give very many hints. Who can pick up which song I'm thinking of? Kdo ví, o jaké písni mluvím zatím, než naznačím víc? So, you can find that song. Is it Gauranga Balite? Is that it? Yeah, Gauranga Balite Habe. Someone can find that song? Gauranga Balite Habe. You know that song? No. No. You can read it though? Someone can find it? So the point is that Narottam Das Thakur is saying that if you want to understand Radha Krishna, you have to understand through the six Goswamis. Narottam Das Thakur v té písni říká, když chceš pochopit Radhu a Krishnu, musíš je pochopit skrze Goswami. And if you're going to hear from the six Goswamis, that means they learned everything from Lord Chaitanya. A jestliže budeš naslouchat Goswamim, tak to znamená, oni se všechno naučili od Pána Chaitanya. So without Lord Chaitanya, without the six Goswamis, he's saying that nobody can actually understand the Gopis' love for Krishna. Takže když se budeš učit od Goswami, od Pána Chaitanya, on říká, že nikdo nemůže ve skutečnosti pochopit lásku Gopi. And we see that that's the fact. A vidíme, že to je pravda. They don't. Nechápou. They can't. Nemohou pochopit. Therefore, the answer to your question is that they need Lord Chaitanya, yes. Proto odpověď je, že potřebují Pána Chaitanya. Or they'll have a misunderstanding. Jinak nepochopí ty věci správně. Because he explains everything perfectly. Že on všechno perfektně vysvětlil. Yeah, so the verse is, when my mind is completely purified, being freed from material anxieties, then I shall be able to understand Vrindavan and the conjugal love of Radha and Krishna, and then my spiritual life will be successful. Takže když moje mysl bude očištěná, zhruba je tam řečeno, potom budu schopen pochopit Vrindavan a můj život bude potom úspěšný. Vishaya Chariya Kabe Shuddha Habe Mana Kabe Hama Herbo Shri Vrindavan. But Prabhupada gives his own, shall we say, commentary, that without the grace of the six Goswamis, no one will be able to understand that. Prabhupada to komentuje tak, že bez milosti šesti Gosvámi to nikdo nemůže pochopit. Rupa Raghunatha Pate Rahu Mora Ash Prarthana Kore Sada Narottam Das. Okay, so we answered that question. Když matka vychovala svého syna, tak její vztah k němu je určitý a když ten syn jakoby vyroste, tak ten vztah se u té matky změní. Může to být takhle chápan jako důvod, proč vlastně má Kršna dvě matky, že vlastně každá má
Kršnou jakoby jiný vztah, jestli to je ten rozdíl mezi matkou Jašodou a matkou Devaky. When a mother has a son who's small, she has certain relationship to him, and when he's grown up, the relationships changes somehow. So it's may it be the reason why Krishna has two mothers, Yashoda and Devaki. Yashoda had this. I didn't know that the rasa changed. Nevěděli stav, rasa změní ten vztah ty matky. On se trošku změní, protože když je to dítě na ní plně závislé, tak je ten vztah trošku jiný, než když jako ten syn vyroste a už na ní není tak závislý. Že ten... It's different when the child is small and fully dependent on the mother, and when he's grown up and he's not anymore dependent on the mother. So the relationship is Well, we, at least in the relationship with Krishna and her, and his mothers, it didn't matter whether he was grown up or not. Takže aspoň ve vztahu Krishny k jeho matkám nehraje roli, jestli je velký nebo ne. Milk was flowing from their breasts. Dospělý nebo ne, protože z jejich ňader vytéká mléko. They didn't think that he doesn't need my breast milk anymore. Oni si nemyslí, když už je velký, oni si nemyslí, že už nepotřebuje moje materské mléko. They simply wanted to take him on their laps. Oni si ho chtějí dát na klín and shower him with milk. A sprchovat ho mlékem. Smother him with kisses. A líbat ho. You might say, well, mother might say, well, what does he need my kisses for? He has his wives, they're kissing. Takže ta matka si může říct, na co potřebuje moje polibky, on už má svoje ženy, takže oni ho můžou líbat. So she could think like that. Mohla by takhle uvažovat. He's getting so many kisses from his wives. What does he need my kisses? Jeho ženy už ho líbají tolik, na co potřebuje moje polibky. But no, that's not how they thought. Ale takhle oni neuvažují. So, yes, when the love, I guess, is so intense, then the change that you're talking about, the thinking that now my son is self-sufficient, he doesn't need my care, that doesn't enter. Takže když ta láska je velice intenzivní, tak potom to, o čem mluvíš, že ten můj syn už je velký a nepotřebuje mě takové myšlenky, ten se tam neobjeví. Jewish mother. Jewish mother? Jewish mother. Židovská matka. The Jewish mother is famous. Maybe other mothers also. Možná jiné matky taky, but ale the Jewish mother is famous that she always thinks that her son needs for her to tell him exactly what to do. Židovské matky jsou tím známé, že si pořád myslí celý život, že musí svému synovi říkat, co má dělat. She thinks that her son is incapable of doing anything without her. Myslí si celý život, že její syn není schopný nic bez ní udělat. Even though he may be grown up. I když už je dospělý. She says, no, button up your shirt now, button up here, button. Musíš zapnout knoflíček tady. Mother, yes, I know, I'm running a company, I have, 4,000 people working, I take care of myself. Já mami řídím fabriku a 4,000 lidí řídím, tak já se o sebou všumím. She says, did you eat your breakfast this morning? Už jsi snídal dneska? How did you eat your spinach? Já si svůj špenát. Mother, I have children, I have grandchildren myself. I don't need somebody to ask me if I'm eating my food. Maminko, já už mám děti, už mám vnoučata, nepotřebuji se s ním pořád, ale jestli jsem se najedl. But she doesn't care. Ale jí to nevadí. Because she's overwhelmed with love. Protože je, jak by se ho říct, přemožená láskou. She doesn't think that now he's grown up and he's independent. Ona si nemyslí, teďka už je velký a už je nezávislý. We had that case in Greece. V Řecku jsme měli takový případ. One devotee joined, he was 28 years old. Jeden oddaný se připojil, bylo mu 28 let. The parents came and dragged him back again. A rodiče přišli a vzali si ho domů. He's our son. To je náš syn.
He's 28 years old. He should be able to decide what he wants to do with his life. By měl být schopen se rozhodnout, co chce dělat v životě. No, my little son. To je náš syn. So, when there's intense love, then they forget even that he's grown up or whatever. He's old enough, it doesn't enter. Takže když je tam ta láska velice intenzivní, tak nevadí, že už je velký a dospělý. Interesting topic. Zajímavé téma. Ta slyšela Prabhupád ve významu, v kterém zpěvu Šrímad Bhagavatam, tak říká, že Kršna je uctívaný Bůh a Guru je uctívající Bůh. Tak tady na tohle prohlášení jako podívat se z pohledu Šrímad Bhagavatam. One purport Prabhupada writes in the Bhagavatam somewhere that Krishna is worship God and the Guru is worshipping God. So how worshipable God and worshipper God. Yeah, worship. Yes, So that's how to see it from this angle of Achintya Vedanta. yes, because they're teaching the same thing. Protože oni učí stejnou věc. And the worshipper God needs to be honored. We sing that song, Yasya Prasada, Sakshat Hari Tvena Samasta Shastra. Spiritual masters be honored as much as God. Takže ten uctívající Bůh, duchovní mistr, musí být uctíván stejně jako Bůh Sakshat Hari Tvena zpíváme. So he's to be given the same honor as God, but he's not God. My mu musíme prokazovat stejnou úctu jako Bohu, ale on není Bůh. So he can be respected like God, but he's not God. On může být uctíván jako Bůh, ale není Bůh. Okay. No, k tomu, že jsem říkal o tom, že nemůžeme říct, že všechno je Kršna, nebo všechno je Bůh. A vlastně je pravda, že vlastně můžeme říct, že Bůh je vším. You said that we cannot say that everything is Krishna, but can we say that God is everything? Yes, we can say God is everything. Ano, můžeme říct, že Bůh je všechno. Vasudeva Sarvamiti, God is everything. Vasudeva Sarvamiti. But everything is not God. Ale všechno není Bůh. Everything is God because he has his energies. Všechno je Bůh, protože on má svoje energie. And his energies, Shakti Matayor, Navedam. There's no difference between the energy and the energetic. Mezi energií a zdrojem té energie není rozdíl. Good questions. Dobré otázky. Yes? Can I repeat the one? You said that God is sharing with the devotee, like sharing everything with the devotee. But it seems to me that everyone is using his energy, so does it mean everyone is devotee? Everyone is son. Tady byla řeč o tom, že Bůh se dělí ze všemi o své energie a v tomto smyslu každý používá energie nebo své bohatství a každý používá energie nejvyššího Pána, znamená to, že všichni jsou oddaní, každý je synem Boha. Everyone is son, therefore he's giving everyone their quota as a good father gives quota to his children. Proto Bůh dává každému jeho příděl, to, co si zaslouží. He's supplying the necessities of all living entities. Takže Bůh dodává vše nezbytné pro každou živou bytost. But he rewards them accordingly. Ale odměňuje je podle toho, jak si zaslouží. He gives the little ant, okay, you have a little grain, that's all he gets, a little grain. Malý mravenec dostane zrnko ryže, jenom to je všechno, co si zaslouží. And the elephant gets, 100 kilos. A slon dostane 100 kilo. But the devotee, he gets to live in Vaikuntha. Ale oddaný, ten dostane život na Vaikuntě. Or, like Brahma, he can be in charge of a whole universe. He's a devotee. Nebo jako Brahma, on má na starost celý vesmír, protože je oddaný. So look at the difference between Brahma's domain and the little ant's domain.
Tak se podívejme na ten rozdíl mezi tím polem působnosti Brahmy a malého mravence. They're both sons, but he gives different quotas to different sons. Oni jsou oba dva synové, ale Bůh jim dává různý příděl. Různě velký. So those who are not devotees, they don't get any of the spiritual opulences. Takže ti, kdo nejsou oddaní, nedostanou žádné duchovní bohatství. They can't even see the spiritual world. Ani nemohou vidět duchovní svět. But the devotees can see the spiritual world, live in it. Ale oddaní mohou vidět duchovní svět, žít v něm. Enjoy it. Užívat si ho. Isn't it enjoyable for a devotee to live in Krishna's temple? Není to požitek pro oddaného žít v Kršnově chrámu? Krishna eats all the food you cook and then he gives it to you. Kršna jí všechno jídlo, které mu uvaříš a pak ti ho dá. In fact, once he gives it to you, it's even better than when you gave it to him. A ve skutečnosti, když ti to jídlo pak dává, tak už je lepší, než když ho dával ty jemu. Why is that? Proč? Karma free. Yes, it's karma free, but what else? Protože Krishna nám dává vždy více, jako my dáme jemu. Because Krishna gives more to us than we give to him. Okay, but what else? Because he loves us. No, let someone else try. Někdo jiný. My mu nabízíme jako hmotnou věc, ale on nám vrátí už chuť. Because we offer him a material thing, but he gives us back spiritual. Yeah, that's good. And what else? A co dál? Krishna tasted it. Yeah, Krishna tasted. Now it becomes more tasteful. Takže teď je to chutnější, když to So yes, before it was material. We offered it something. Well, okay, it was material in one sense. Bylo to hmotné samozřejmě v jednom smyslu, jenom když mu to obětujeme. Of course, that's another topic. To je celé další téma, ale We won't get into. toho se teď Yes, nebudeme pouštět. in one sense it was material. V jednom smyslu to bylo Now hmotné. it's being offered. The Lord accepts it. It becomes spiritual. Teď je to obětováno, Pán to přijme a je to zduchovněné. Also much more tasty Je to také mnohem chutnější. because Krishna's tasted it, and Krishna's tongue is the source of all rasas. Že Krishna to ochutnal a Krishnův jazyk je zdrojem všech chutí. All tastes come from him. A veškerá chuť pochází So od it něho. becomes more tasteful. Takže to je ještě chutnější potom. Okay, any other? Otázku, že ja som počul, že všetky sampradaje sa ako spojili s príchodom Pána Čaitanyu. Či môžeš to niečo o tom máš povedať? Yeah, that all sampradayas became like united by the appearance of Chaitanya Mahaprabhu in his teachings. So if you can say something more. Yeah, they're supposed to. Měli by být spojeny. Unfortunately, they don't all understand that. Ale na neštěstí to nechápou ještě teďka. But yes, actually, he also took different things, two qualities from each sampradaya. On vzal také dva body z každé té sampradaje filozofické. Yeah, he took two wonderful things from each sampradaya. Vzal vždycky dva ty body z každé sampradaje. Yes, that's why, because he is the actual avatar for this age, and he's the same Vishnu that they're worshipping, or Ramachandra. So he is that Vishnu, he is that Ramachandra, but they don't all understand that. On je právě ten avatar pro tento věk a on je ten samý Višnu, kterého někteří ti Vajšnavové uctívají a ten Ráma, kterého zase jiní Vajšnavové uctívají, ta samá osoba on, ale oni to nevědí. But like that Venkatapata, he, in South India, he was actually a worshipper of Lakshmi Narayan, but he understood that Lord Chaitanya was the same Narayan. Venkatapata, Vajšnava z té jižní Indie, uctíval Lakshmi Narayana, ale zároveň chápal, že Pán Chaitanya je ten samý Narayan. And even Anutama, not Anutama, Anupam, he was a worshipper of Lord Ramachandra, but he understood that Lord Chaitanya is the same Lord Ramachandra.
A Anupama uctíval pána Ramachandru, ale chápal zároveň, že pán Chaitanya je ten samý Ramachandra. That's a principle of taste or preference. Takže to je spíš už jenom princip určité chuti, nebo čemu dáme přednost. You understand that they're the same person. Rozumíme, že jsou to ta sama osoba. They're Advaita. No duality, but still they like one more than the other. Není rozdíl mezi nimi, přesto mají raději jednu podobu než druhou. You may know that all prasadam is transcendental. Můžeš vědět, že veškeré prasádam je transcendentální. But you may prefer gulab jamuns. Ale přesto dáš přednost gulab jamunám. All absolute, but give me those gulab. Je to všechno absolutní, ale dej mi prostě tu gulab. You had a question? Ty jsi měl otázku ještě nějakou? No, když předtím, jak tam byl ten bed a jako Maharaj předtím říkal, že si jazyku je to omezení, jako, tak nemá konvenci pochopit ten bed jako skutečně, jsem to říkal. A tak jak to pochopit ve společnosti, co tady Maharaj dělá. Jak to mohl chápat? Jakože? To bylo from the yesterday lecture about this dog. You said that dogs cannot understand Eternity like this, and then this dog understood, so he understood how he understood by this person. I said that yesterday, but I'll summarize it again. Jsem to včera říkal, ale znovu to teda shrnu. Generally they can't understand, but by the mercy or association of a very advanced soul or the Lord Himself, then by that special mercy they may be able to, they're elevated and then they can understand. Ale milostí silnou duchovní společnosti nebo milostí Pána samotného, tohle zvláštní milostí, oni můžou to pochopit. Okay. So are these examples of Kripa Siddha? Yeah. Yeah, he didn't do any sadhana. Jsou příklady Kripa Siddhy, kdy nedělal žádnou sadhanu. He wasn't that dog was not a brahmachari. Pes nebyl brahmachari. He didn't get up from Mangalarati, he didn't do anything, didn't chant his rounds. Nestával na Mangala, nečentoval své kola. That's sadhana siddha. To je sadhana siddha. You have to do those things, but he got kripa siddha. Ale on je Kripa Siddha, že dostal milost. Okay, we'll stop there. Srimad Bhagavatam ki Danavir Goswami ki.